Tři pantomimy, 1956. Ještě mimo divadlo na zábradlí. Pantomima na zábradlí, 3. 1959. Již v divadle na zábradlí. 9 klobouků na Prahu, 27. 1. 1960. Etídy, 21. 12. 1960. Cesta, 9. 10. 1962. Blázni, 21. 9. 1965. Knoflík, 3. 4. 1968. Caprichus, 21. 9. 1971. Lásky, 30. 9. 1974. Hry beze slov, 7. 12. 1976. První polovina z představení Blázni. Funambules 77. 1. 2. 1977. Nos 16. 1. 1981. Sny 11. 12. 1984. Poutník 7. 5. 1991. Premiéry se Ladislav Fialka nedožil.